Jsme na stánku značky 3D tiskáren Dwarf, která je zajímavá tím, že to je jediná česká komerční značka 3D tiskáren typu DLP, tedy vytvrzování světlocitlivé pryskyřice. Toto je vynálezce těchto tiskáren, který tu má i jednu novinku. Můžete nám, pane posledníku, o tom říct víc? Ano, takže my bychom letos chtěli představit naši novinku Dwarf Precision. Je to DLP tiskárna, která má 4x vyšší rozlišení než náš předchozí model Dwarf Plus. Tiskne to, jak říkal pan Homola, technologií stereolitografie, což znamená vytvrzování fotopolymerů citlivou pryskyřicí. Tato tiskárna slouží, nebo respektive snažíme se zaměřit na trh šperkařský a zubařský. Mimo jiné, samozřejmě. Kolik taková tiskárna stojí? Tato tiskárna se pohybuje okolo 4,5 tisíce euro bez DPH. A jak se ty dvě tiskárny sobě liší? Ano. Koncepce je velice podobná, hlavní jejich rozdíl je v velikosti tiskové plochy. Dwarf Plus má tiskovou plochu 150 na 100 mm, výška 20 cm. Tato tiskárna má tiskovou plochu, řekl bych, pouhých 80 na 45 na 15 cm, ale to rozlišení je opravdu 4x větší. Takže je tam vyšší rozlišení na úkor tiskové plochy.